Mení šuba. Dneska, dámy a pánové, tady budeme ochutnávat japonské sladkosti, jak už jste si mohli všimnout, tady společně s Barčou, zdravíčko. Žvíkačka, vole. To je strašně dobrý. Budeme, jak jdeme žrát, jo, tak řekněme jim. 8 z 10. 8 z 10. Teď bych dal něco slaného, protože jsem teď trošku přeslazený. Dámy a pánové, máme tu nějaké Doritos, fakt nevím. To vypadá jak cibulové něco, že? Jako limitovaná edice, dámy a pánové, jenom v tomto videu. Je to strašně takový naducaný, je to jak poštárium, na tom bych spal. Hej, fakt, no, zkus si na to lehnout. Oni na tom Japonci musí spát normálně. Ne, nebudu to moukat, jsem... Ne, to po... No, tohle jsem přesně chtěla říct. Počkej, jak tu najít nějakou úplně Dory. No, to je taková jediná, která tak přežila. To je prémiový. To je fakt, to jsou prémiový bramburky, to není žádná kauflandiácká ta. Hej, tyvo, to si žerem. To bych jsem se užral v Japonsku. Z 10 z 10 lidí. Pak je tam taková ta úplně taková ta česneková, česnekovo, co to je to? Česnekovo. Česnekovo kyselá omáčka, úplně taková. To se vám úplně rozplývá na jazyku. Doufám, že u toho taky něco jíte. Tak máme tady žvíkačky. Jo. Nebudeme to tady prostě žvíkačky. Tak. Hele, jsou v takovém obalu, takovém, hej, to je strašně umělý, dívej, to nevidět, jak to úplně váleli, koukej. Nějaký Japonec to úplně válel, pochutnáme to. To není žvíkačka, to je jak těstová žvíkačka. To je nějaká broskev, ne, nebo malina. Broskev. Ale to chci úplně spolknout. Oni nemají tak tvrdý, oni mají hrozně měkký. No, ale... Jak říkáš dál, tak už tam začíná cítit to, ta umělotina. Za mě, umělé. Takový 3 z 10. To dámy a pánové něčím zapili, jo, aby jsme to něčím zapili tady tu divnou žvíkačkovou chuť, tak tady máme něco, je to melounový soda. Takže melounový krém, něco jakože to. Takže ochutnáme to, jo. No tak to je dobrý, ochutnej. Počkej, já ještě ochutnám. Já jsem ochutnal jen tu pěnu, což je velice dobré. Jak máte mirindu melounovou, tak bez bublinek. Tohle je taková mirinda melounová bez bublinek. Ochutnej to, to je jak úplně tak meloun, fakt je tam cítit ten meloun, úplně ta melounová chuť. Úplně jemňoučky, ani ne bublinka, ty taky jemňoučky. Kdyby do toho dali pivo, tak to je mega. Jo, kdyby to byl v tom ještě alkohol, Parčo by zase chlastala, no. To úplně voní, já jsem úplně závislý. Ale dobrý, velice vydařené, zajímavé. Tak Baru, teď něco vyber ty. Já si dám ty baseballky. Ty, my budeme přeslazený jak hovada, ono jak... Otevři to. Co je? Tvůj krk mě úplně zasáhl. Já si myslím, že ta krabice smrdí. Normálně, to je jak, kamo, to je zabalený, jak kdyby nějaká elektro... co pak to tu mám? Vezmi si. Vypadá to jak, hej, vypadá to trošku jak Kinder Bueno. Takže jdeme to ochutnat. Já se bojím, hele, je to, hej, fakt to vypadá divně, normálně to vypadá jak moje hraní. To je úplně piškot, plný. Piškot. A já, vole, který jsem byl tady před 4 rukama. Je piškot politej čokoládou. Mě to nejede. No, jak je to úplně takový pěnový. Právě, že to je takový měkoučký dobře. Teď tady máme tady tu na obrázku, to vypadá jako polívka nějaká. Fakt jako polívka normálně, jak si dáš ze sáčku. Není polívka, ale palačinky. To je palačinka. No. Tak jo, jdeme na to. Otvíráme. O, to jsou takové kuličky. Takové kuličky to jsou, takové. Jdem to ochutnat. Je to hodně divná náhražka palačinky. Je tam cítit hodně ten kečup, co je na obrázku, je to, nedokážu popsat,
Že? To je takový, jak když babičky dělají ty polívky úplně. Mm-hmm. Takový nudlátkový. Mm-hmm. 10/10, zhodneme se. Tady tahle ochutnávka bude moc dobrý. Mm-hmm. Jo. Mm-hmm. Co to? Můžeme být. On má 3 nosy. Dívej, to vypadá, jako by to měl jako tvářičky, a on má 3 nosy. On má reálně 3 nosy, lidi. Ale úplně ten, mně se úplně líbí, jak oni mají ty neonový sáčky, úplně, že to je takový neonový. Tak tohle voní jak tojtojka, normálně, reálně jak tojtojka. No, uvidíme, jdem to otevřít. To vypadá jak to vypadá jak normální adventní kalendář, normálně. No asi úplně ne, když se ten papír na to přilepil, to asi moc nedomysleli výrobci. Je to hrozně převoněný. Je to jak borůvka. Představuju si, já si mám představu, jak kdybych sežral, jak máte v pisoláru, takovou tu vůni. Tak to je úplně ono. Není. Je to úplně ono. Ale je to hrozně voňavý. To musíš rozkoucat. Takový umělý. Já se sadím, že se z toho posadí. Toho fotbalistu nějakýho japonskýho. Dívej se, jak se kouká. Normálně nějaký tučňák nebo co to je. Tady máme takové křupinky. Já se vždycky snažím to přečíst, co je tam, a vždycky se nedočtu, jo, ale... Sladká kukuřice. Asi jo. Vypadá to nějak takto. A tohle teda mega páchne třeba nejvíc. To je koule. To jsou vždycky. Je to hrozně sladký. Je to jak taková ta sušenka, ta máslová. Dá se to sežrat? Dá. Ale je to sladký. A hrozně tě to nutká furt žrat. Je to odkládám, je to hrozně sladký. To je jak ryba. To je jak ocet. To je ocet. Ocet, že? Fuj, čuchni dovnitř. Jo, tak jdem na to. Je to jako by jsem si vypil se sardinek tu vodu. Ne, tohle ne. Jako... Tohle mi vůbec nechutnalo, to je taky 1/10. Ale jo, dalo se. Jsou to nějaké kuličky, kuli. Koule. Ohnivé koule. Ne, ohnivé koule, to nejsou baru, co pak to je. Rychle přečti už rovnou, Berten. Jmenuje se to Soda Soft Candy. Tyjo, to je jak, to je, není to domičky nějaký, ty. Tady je napsaný, máme rádi nosit sodu na pláž. Proto jsou cukrovinky, co chutná jako soda. A oni tam mají pláž? Mají tam pláže, že? Asi jo. Když štíte jejich sladkou a kyselou chuť. Fakt tohle, hej, oni všechny ty sladkosti voní jak záchody, teda aspoň mě. A zase je to takové těstové. Na žvejku to moc nevypadá. Mně se to hrozně rozdorolilo v hubě. Není to žvejka. Já už to mám sežraný. To je jak soda prostě. Sprite v kuličce. Tak co pak tady máme? Ručičky. Já si myslím, že to bude všechno stejný, že jo? To nebude žádná jiná příchuť. Vypadá to zajímavě. Jsou to takové... Co by to mělo být? Je to strašně malinký. Tak když se staví kanál, tak... No, má jak klasický bramburky u nás. Že jo, jak bramburky. Ale není to slaný, že jo? Není to slaný. A se na mě, že mají úplně všechno miniaturní. Totálně miniaturní mají úplně každý sladkosti. My máme třeba bramburky, ne? Takový úplně obří, ty vole, bohemián, jo, tohle. A tohle... Takový kolesa. Tohle normálně musíš brát pomalu, ty vole, špejlí. Tady máme předposlední věc a to jsou normálně... Máme zmrzlina v sáčku. Jo, ono to má takový, ono to je v takových bonbonkách, takový malinký. Je to strašně už lepavý jenom v ruce, takže to ultra nějaký bonbon. Takový bonbonek. Tak jdem na to, jdem to ochutnat. Mentolový bonbony. Úplně jak chlávě. Uprostřed je prášek. Je to moje rozkous. Už ho máš? Mhm. Mm-hmm. Nic speciálního, mě to nějak nenadchlo. Nic special. To je fakt slávě. Dámy a pánové. Zlatý hřeb večera. Zlatý hřeb večera a tím je KitKat. Hejte, mě bolí u zuby. Yeah. Máme tu prémiový KitKat Peach Mint. Peach. Já jen doufám, že mě to bude chutnat, já to nechci zahodit. Taky úplně mini KitKatky. Jdeme to rozbalit. Takové miniaturní KitKatky. O, to vypadá hrozně dobře. Alkohol, dámy a pánové, normálně alkoholický KitKat. Hele, já si to takhle rozpůlím. To je fakt jak alkohol, lidi. Jak je tam ten mentol.
tak by dělá tu alkoholovou chuť. To vůbec nedělá problém. Taková jemňoučká chuť. Jako má to své výhody tady ty věci, oni můžou mlsat a nebude jim smrdět z huby. Je zajímavý, že KitKat jakože v Japonsku dělají hrozně moc chutí v KitKatovi. U nás je třeba jen ta čokoláda. Jak jsme měli tu Koskenkorvu, jako ta Koskenkorva chutná úplně stejně jak tohle. Že? Akorát, že bez alkoholu, že tě to tak jako neškrábe v krku. No. Ale chutná to úplně jako Koskenkorva, no má alkohol. Dámy a pánové! Musím říct, že jsem totálně přeslazený, že tam bylo strašně moc sladkých věcí než těch slaných. Nejvíc mě chutnaly ty Doritos, ty úplně. Potom tam to pitíčko úplně. A třetí u mě teda jsou takový ty piškoty, ty úplně byly takový jemňoučky, úplně kousla a úplně. Tak jo, dámy a pánové, jsme u konce, doufám, že jste si to užili, doufám, že jste něco sežrali u toho také. Samozřejmě odkaz, tady ten box si můžete sami objednat, který naleznete v popisku videa. Já si dodám něco českýho, dobrýho. A my se s váma loučíme. Doufám, že vás to bavilo. Třeba se uvidíme u nějaké další ochutnávky, třeba mi ta ženská ještě něco pošle. Já jí napíšu, jak chci žrádlo ještě. Takže OK, my se s váma loučíme, Baru, ahoj, ahoj. Čau, čau. <Rozkoj. laughs>